Ahojky, chceš se mít jak na zámku? Tak sleduj vegan.daja. Dneska mám právě pro tebe recept na takovou slavnostní přílohu. Zkrátka, když chceš něčím překvapit, tak ať nemáš nouzi o nápady. Oloupej pár brambor a vůbec není na škodu přidat i nějaký batát. Nastrouhej to na tenký kolečka, ale prosím tě opatrně, je to ostrý. Do jedné misky si dej batáty a do druhé brambory. Asi tak na 8 středně velkých brambor a batátů si nalej tak 1/3 hrnečku olivového oleje. Do toho máčkni asi tak 5 stroužků česneku. Přidej vrchovatou lžíci lahůdkového droždí plus minus lžíci nakrájené petrželky anebo sušené a čerstvý nebo sušený tymián. Ještě přidej sůl a pepř a tak nějak to rozděl k těm batátům a k bramborům. Pořádně to promíchej. A teď si vezmi takový ty formičky na mafíny, trošku je vymázni olejem, na dno dej větvičku z tymiánu nebo jinou bylinku a hezky si pohraj a naskládej tam ty kolečka. A teď už to dej jenom upec do trouby. Bacha, ať to nespálíš a upeč to krásně do zlatova. Myslím si, že hvězdou večera už budeš jenom kvůli té příloze. Že už k ní nakonec nemusíš možná vařit ani nic jiného. Děkuji ti za zhlédnutí videa a děkuji ti, že mě sleduješ a dáváš mi lajky a že ti můžu natáčet další videa.